Ahoj, já jsem Maki a vítám vás se u dalšího Robloxu s Vendou. Čus. A dneska tady máme Paintball. Je to novější mapa, ale ne furt ta nová. A stále jsme na ní nenarazili. Jo. Už hodněkrát jsme se napojovali na nový servery nebo tak a furt tam prostě nechtěla padnout, takže jsme si řekli, že prostě na to kašlem. Nebudu zprosta. A jdem prostě hrát starý vykobávky, když se tak vezme. Jakoby to je jedna z novějších map, co si budeme, jako je to nová mapa na Team Deathmatch, ano. Vlastně ale tady minule no. Tahle mapa mi strašně dobře šla. Jo. Jestli si vzpomínáš, jak jsi byl naštvaný, že mám moc killů. To je pravda. Jinak. Takže tak. Já jsem si teďko koupil dvě zbraně, první byla flame guna, takže jsem, když jsem někoho trefil, tak jsem ho někoho zapálil. A druhou zbraň jsem si teďko koupil, která, když někoho trefíš, tak ho to změní v něco hnědýho. Něco hnědýho? Jo. Ty víš, co mám na mysli. Proč si to kupuješ? No, tak za krátce. Jsem na to reálně zvědavý, jaký to bude s tímhle tím, teda jako. Můžeš mi říct, proč tady furt neustále někdo kempí jak dement? A ty jsi v jakém týmu? Modrej. Je, ty jsi proti mně. Furt někdo u nás kempí na tom baráku ze předu. Tak tam, já ne, já jsem teďka dvakrát umřela asi. No jasně. A jsem celkem skillem na tom bídně, co si budem. Už jsem to tady zabil. Už tady zase je boha. A tebe jsem ještě právě neviděla, proto se ptám. No protože já furt vylezu jenom a on se tam prostě z rohu a už zase zabijí. Jasný. Že ani nemám jako, jak se k tobě dostat, víš. Jo. A je blbý, že hodně lidí ono kempí, nebo u vás, kempí v tom poli. Vlastně v tom, v té basece. No právě. Jo, teďka si to. Ahoj. Jsem slyšela právě prachy okolo sebe. Já jsem si právě vzal jako tu zbraň, protože to už nemá vůbec smysl. Nedivím se upřímně. Maky. Ale aspoň něco. Hele. Maky no. Sakra! Ty tam máš turetu! A to vadí? Jo. Jako já si ji můžu mít kde chci? Ne. Když je to na našem prostranství. Ale já jsem zabila tebe a ty mě, to je tak hezký. Fuj. Umři. Ah. Do prčic! Vídám. Takhle to má být, lidi. Ne. Ale jo. Ne. Jako lidi, furt vydělávám peníze na nějakou fakt dobrou gunu, ale nějak jako já zatím jsem právě začal utrácet. Se mi žádná nelíbí, co si budem, fakt se já mi jsem, žádná nelíbí. Já jsem právě začal utrácet, protože nic tam není, když máš milion třeba, tak tam nic takového jako za ten milion není ani. No jasný. Takže si říkám jako, že proč nepřidávají třeba žádný zbraně nic, to je takový zvláštní. Je to fakt škoda. A mám jako už fakt hodně peněz, ale prostě furt to není ono. Prostě Maki by ráda utrácela, ale nemá za co. Jo. Tak musíš hold Maki utrácet za Vendu. Proč? No to je to nejlepší utrácení, ne? Jo, myslíš. Že jo, lidi? No to tak. Hele, běž do hajzlu, jako jo, už. Já nemůžu ani vylézt, co tam všichni furt děláte, tyjo. Jsme nějaký rychlí. A teď jsem se dokonce spavnul ještě v tom, v zemi, tyjo. Sakra! No takže já budu střílet asi ze spavnu, protože to už to není možný. Co? Je škoda si myslím. Proč? Ale jako chápu, no. Bože, jako já se nemůžu ani hejbnout, tak jako co mám dělat, že jo? Ne, ty jsi mi zničil! No, protože co tady má dělat? Tam nic nemá být takovýhleho. Tady může být jenom moje tureta. To je celkem nefér, víš to? Ne, ani ne. Ale jo. Já musím jít k vám dozadu. K nám dozadu. Jo. Ej! Zezadu. To bylo hnusný. Ne. Jo.
To bylo to nejlepší, co jsem mohl udělat. No to si teda jako nemyslím, ale dobře. Teďka jsem slyšela, že někdo střílel se zbraní a udělal to takový jako zvuk, jak ty nějaký víly nebo skřítkové, takový ten poprašek. Dobře. Nevím, jak bych to nazvala. Tak to bych třeba ani nečekal, že něco takového vůbec jako bude. Slyšela jsem prachy. Sice jako musí se doprčit, tě chci oběhnout a nemůžu. To na to, že ta mapa je tak veliká, tak všichni jdou jakoby hned tím prostředkem. No právě. Makino. Ano. Odkud to střílíš? Ale ty jsi taky tak střílel, tak no, co? No a co? Já můžu. Hej, to je celkem hnusný. Dobrý. Doprčit s Václavem. Právě jak říkáš, dobrý. Já se koukala akorát totiž kolik mám kilů a ty jsi mě zabil. A já, ahoj. Ani se ti to líbilo, že jsem ti takhle ze skysky zabil, viď? Co pak, je se něco? Dneska není můj den. Vyšlo ti to už, jak jsme to točili k tobě? Ne. Furt ne, tyjo, to byla tak dobrá hra. Teda jo, vydal jsem to, pardon. Tak to byla tak dobrá hra, to se mi tak líbilo. To byl taky teda ten Nuketown, no. Aha, právě, a tam mi to fakt šlo. Kurňa. Já tě nezabila. To je dobře. Ale jako nestěžuju si, no, to už jsem první. To věřím. Doprčic, jak se tam vezmeš? Prostě přijdu a střelím. Přijdu. Aspoň tě někdo zabil. Ťuknu a Magina je mrtvá. Nikoho nezajímá. Co? Nejdřív se mě Maki zeptá, pak že to pe nikoho nezajímá. No, jo, nikoho to nezajímá. Ty jo, tam, kempí. Kdo? Váš, ale víš, jak on chodí. On je v baráku, má drona a chodí okolo zdi, takže vidíš jenom toho drona. A on střílí přes zeď. No ten dron střílí přes zeď. No jasně. Tak tohle by mě jako třeba nenapadlo, že jde, ale... Taky se mu zabilo. Taky děkuji za radu. Hej, to je ale hnusný, to nedělej. Škoda. Ne, to je fakt podlý. Čau. Aha, jak může být tak rychlej? Tak jako mám být pomalej, aby jo! To se byla ty, nebo co? Jo! Ne! Jo! To jako ne? No, tohleto. Ale jako jo! Víš to, že jediný ty turety mi vždycky ničíš ty? To je dobře. To je hrozný. Jezu, sundal jsem tě sentrinou. Co pak? Ale no tak. Hej, to je prostě už... děláš si srandu. Přej mi to, ne? Nic jiného prostě říct na to nemůžeš. Proč mi to nepřeješ, že jako abych byl dobrý? A proč já? A proč ne? A bože. Co pak? Nic. Zase sentrina? Jo. Ježišmarja, ty je máš fakt všude. Aha. Ono jako ze začátku to je takový jako pomalý, no. Prostě a pak když se rozehraješ, tak potom máš všude ty sentriny a už to jede jako jedna báseň, no. Škoda, málem jsem zabil Maki znova. Ale houby. Jo, tak. Já tě musím zničit. To je máně válka proti Václavovi, protože to jinak nejde. Ale jako jo, co si budem. Protože mně přijde, že všichni z mýho týmu jsou takový trošku jako poloretardi. Tím jako... Z mýho? Z mýho, no. Z tvýho? No. Přijde mi to tak, no. Proč tady nejsou i udělaný jakože killy na týmy, než... Každý za sebe. To by bylo celkem fajn, no. Byl hustý.
Šum, kdo má tu zbraň. Jak dělá ty toho poníka. Jak dělá puf. Ne, dělá poníkovský prášek, nebo jak bych to nazval. Chápu. Vážně to děláš už ty? Co? Václave, nedělej to, nebo to už s tebou nehraju. Ale co dělám? Co asi, chodíš okolo zdi a máš drona? Tak když jsem tam dával tu sentrinu a nešla mi tam dát, tak jako co mám dělat? Jsem se vám to tam jako pokoušel naházet, víš co? Lidi tady nemáš u strany, tak co děláš? No říkám, že mi tam nešla dát, tak si ji musel dát vedle. Jich tam je tam vzadu. Lidi, já už tohle nebudu hrát, fakt už ne, už jsem naštvaná. Už jsem naštvaná. Což dlouho jsem už nebyla. Z paintballu. Jo, už jsem zase. Ale jsi třetí. Aspoň. Aspoň? Jo. To je jak kdyby ti řekli... Seš... Čtvrtá, aspoň. Jo. Taky to... aspoň jsi to zkusil. Nebo aspoň jsi zdala kill. No, nebo. Už asi nic neříkáš, viď? Jo. Chcípni! Oh. Co? Mě se nehorázně potějí ruce. A já nemám žádnou látku, do které bych si to otřela, protože tyhle ty šaty prostě nesajou, chápeme se. Nesajou. Ano, nesajou. Okay. Ne, kurně, zabil. Makina šla za roh, boha. Jak to víš? No, jsem tam umřel. Já jsem tě chtěl zabít, jsem tam na tebe furt neustále, jsem tam střílel, jsem čekal, že tam tím projdeš a nic. Pěkně na prd tohle. Pohodně. Furt jsem třetí. No, já doufám, že dám aspoň ta tu nukleárku, no. Minule jsem dosáhla málem na dvě. O, až tak? Jo. Teďka? Ani prd. Jo, chápeme se. Velmi zajímavé, co si teďko Maki tady udělala. Vyplodila za zvuk? Jo. To nevadí. To vůbec nevadí. No, já ho nedoženu, tyho 12 kg prostě nedám, lidi. Omlouvám se, prostě dnes mi to fakt nejde. A mě to zase jde krásně. A to nikoho nezajímá. Ale jo. Aspoň tebe jsem zabila. Aspoň já jsem si dal tu nukleárku. Já jsem se spawnula. Oj. Je mě pase. Ne, už nebudem se rozčovat. Prostě dneska není můj den. A já jsem rád, že jsem aspoň naštval Maki. Už netočím. Už netočím. Dneska už netočíš, jo? Ne, už netočím. Teda nechci nic říkat, ale teďko jsem si dal asi 5 kilů. Makino! Hajzle. Yes. To je zmetek. Kempí a ještě mi řekne hajzle. Jo, tady bře u tebe to jinak nejde. Cipni! Kurňa, jo! Zabili jsme se navzájem. Jo. A jak byli na začátku, je, my jsme se zabili navzájem, to je hezký, viď? A teď? Cípni! Taky jsem tě zabil aspoň. Jo, super. Pecka. Krása, úplně bombastický. Paintball budu hrát až... Paintball? Jo, paintball budu hrát až za hodně, hodně dlouho. Jsem na třetím, OK. A to nevadí, Maki. Jo. My se tady teda loučíme, už to nechci ani vidět dlouho a uvidíme se u dalšího videjka, takže se mějte krásně a čus. Čus. S ním to už nehraju.